den, dámy a pánové, já vás vítám u druhého dílu dneska, co máme samozřejmě na sobotičku. A samozřejmě máme tady zase Markuse Wolfharta, že jo, Total Warec, no a dneska nás čeká takový speciální úkol, že jo. Musíme tady zaútočit na tu Prák, tady na ten Volksgrad, tady na pekelnou jámu, no a celkově tady na ty města, kde jsou všude myši, jo, takže to je náš nejnější takový úkolíček. Mimochodem jo, od minula se mi vlastně, nevím, teďka jsem to prostě načetl jsem to zpátky a tady jak byla ta armáda, tak mně se to vlastně o jeden tah jsem to neměl uložené, no a ta armáda tentokrát na mě zaútočila tady na císaře, takže tak, myslím si, že mi tady zabila dokonce jedny velké meče, že jsem to dával na automatiku, takže tak. Jinak samozřejmě se nic nezměnilo, je to všechno v pohodě, nebo to. Takže tak, tady můžeme zaútočit na ten hrad von Rauken, ten jsem ani nedal tady takhle tak prohlédat, že jo, že tam opravdu jsou. Já jsem minule říkal, že chceme zaútočit tady na ty myši, což určitě uděláme, tady si dáme arkání vedeníčko. Takže pohoda, pojďme tady dát teda arkání, tady vyhlásit válku, nechceme požádat spojence o pomoc a jdeme zaútočit. Pojďme na to. Každopádně myši mi tady nikde běhat nebudou. Já jsem zvědavý, kolik jich tam má. Jenom takhle tak málo, jo. Okej, no, to zabijem. Obsadíme si to samozřejmě. No a pohodička. Máme si zabrat tady tu pekelnou jámu. A tady tu lahmiu, jo. Což je vlastně tady. Tady v té sekci. Tak tady je taková pyramida a jmenuje se Lahmia. Takže tak, no a tu teda nakonec drží, já jsem se tady díval a drží to poslední obránci, jo, je to úplně na prd. Takže to budeme muset nějakým zázrakem prostě se tam dostat, nebo to vybojovat, nebo nevím, vyhlásit jim válku, nebo něco takového, fakt nevím. Každopádně bude to ještě docela zajímavé, že? Vlastně to bude. Tak jo, tady můžeme dát normální režim, můžeme tady zaútočit na Prák, já teda ještě co já chci, to prohledat, tady by měly být myši, je tak, paráda, dobrý, dívej se, jako ty myši, to je hrozně špatná frakce, na to můžete útočit 10 armádama, ne, teda na vás může útočit 10 armáda, oni prostě nemají šanci. Když tu armádu máte aspoň trošičku schopnou, tak prostě vůbec jako. Toto je nějaký šedý věštec. My se to tady určitě obsadíme. Tak, super. Postavil bych tady instantně hradby, ale zatím nemůžeme, protože jsme slabí. Tak, Rodrigu, tobě tady dáme, dívej se, tobě tady dáme. Chtěl jsem říct něco tady z toho horního panelu, ale nemáme, tady už máme všechno. Svižný krok ti dáme, dívej se, budeš úplně svižně krokovat. Tak, tobě tady dáme co? Tobě tady můžeme dát pravděpodobně tady ten čelní útok, anebo koordinátor obrany, snížení doby nabíjení pro věže při obléhacích bitvách hrdinová armáda, co zajímavé. Takže bude střílet prostě ta turetka rychlejc, takže tam bychom si mohli taky dát, že jo, to není tak špatná schopnost. To je docela v pohodě. No a já tady jdu asi do pevnosti Jakova, protože tam budou 100% myši, že jo, tady s císařem. Takže pojďme. Tak, kde my máme? Tady máme, dívej se. Tady máme ty, co tomu nadává, hranice, ano. Máme už 1000 do plusu, takže můžeme si dovolit utrácet. Což je teda super. No a jo, dal bych asi pravděpodobně, tady je ještě sráč, jo. Tobě dáme tady toto, tobě tady dáme nějakou schopnost, třeba úkladnou vraždu, je to fuk. Hrad von Rauken, tak tady můžeme toto udělat. Můžeme to tady, počkej, proč jsem to dal v Nordenu. No a nevadí, tak tam budou aspoň prostě hradby. Můžeme tady vylepšit městečko v hrad von Raukenu. No a tady někde se schovává ta poslední armáda, že jo? Tady ta poslední armáda toho chaosu, nebo smečka chaosu válečná. No a ona nám prostě nejane se ukázat, takže my jí půjdeme naproti. Prostě si tady zabereme ten Volksgrad. To určitě uděláme. Máme na to jako docela dost armády, jo? Ještě tady Alaric Pukamer. Takže to je úplně v klídu, toho si dáme sem takhle. To není naše provincie, takže možná to přehodnotím a dám ji sem. Tak,
To by mohlo být, tady se nám to bude navíc doplňovat. Tak jo, dobrý, tady jsem minule teda spojil ty dvě armády, takže jo, Keppenburg, tak už nám samozřejmě zebrali, se nedá nic dělat. No a tady jdeme s dalšíma dvouma armádama, jo, tady jestli na to někdo někdy zaútočí, tak to bude prostě jeho hrob. Takže tak, dobrý, jinak minule jsem zapomněl ještě přesunout tady tuhle tu armádu. Takže pojďme tady asi zaútočit, že jo. No a jo, jak se tak na to dívám, tak my jsme na tom docela bídně, nám tady poumírali nějaké jednotky. Já jsem to čistě mu chtěl jenom zrušit, aby z toho neměl příjem. Pojďme ho asi zničit, jdem na to, pojďme to vybojovat. Tak jo, máme to tak nějak rozmístěné, není tady jakože skoro co rozmístěvat, že jo, když tady máme týpky s halapartnama a nějaké střelce samozřejmě. Tak to nemá moc cenu, ale samozřejmě tady mu budeme střílet do nějakých tady těch trolů. Jako ti vypadají mega dobře, když se podíváte. Oni teda jdou jak pokadění, jo, ale prostě jdou, že jo. Jako pěkná ledová palica. Samozřejmě s naším hlavním střelcem, tak tady půjdeme jim střílet instantně do toho. Pojďme tady ještě prvně. O, nekecej, my tady máte maloděrské lovce, jo. Maloděrské kopíníky, to vůbec nemá zbroj, nemáte ty šampiony, já z nich chci vyslat nějaký, no a nebo dáme to tady do těch maloděrů, tak. No, naši střelci už jim trošičku ukončili lovce. Tak pojď kámo, ale nabíjej to, já bych hrozně rád, kdybys to nabil. 4, 3, 2, 1, bum. To vyslal? Nevyslal? Kámo, tak ty jsi blázen, ne? Doufám, že jsem na nich vypl distanční režim. Vypl jsem na nich všechno, perfektní. Tak, pojďme tady na ně. Super. Super. Tak jo, ty tady střílej po tady těchto, tak je perfektní. O, naši lovci to tady pěkně vystřílí a to je perfektní. Super. Naši halapartníci, kámo, to tady dávají úplně nejvíc, to je mega mazec. Hej, hlavní jednotka, tady ti šampioni, ty jsou hodně dobří. To jako ne, že ne. Pojďme, projdeme, proběhneme se ještě. Tak, pojďte, už umřete. Tak, vždycky, když tam není tady ten bar toho vedení vlastně, tak to znamená, že ta jednotka se vzdala v podstatě. Nic, kašleme na to. Jednu jednotku je tady dáme lovit, takhle. No, super, máme to. Dobrý, je to naše. Oni se teda vzdali hradu. Takže teďka mu ho pěkně vyrabujeme. A příští tak mu ho zničíme, přesně tak. Jo, já jsem taková trošičku svině, ale to nevadí. Aspoň budou peníčky. Přesně tak. Dobrý, já mu tady ještě jdu dozabíjet a potom sám, samozřejmě, ale zvu pohoda. OK, rozhodné vítězstvíčko, samozřejmě všechno jsme mu zabili, že jo. Vypleníme si to, tady dívej se. Mě hlavně těší to, že on prostě z toho nebude mít ty peníze, jo. Tak, my už tady nemůžeme dělat nic, tak příště to vyrabujeme a pohoda. Tak, dáme si táborové postaveníčko, ať se nám ještě doplní ty jednotky, víš co, za ty jeho peníze. To jako proč ne, že jo. Tak, paráda. Takže tady to máme tak nějak v pohodě. Tady jde vlastně císař do té pevnost Jakova, do toho Negenhofu. Možná by sem dřív zašel tam, ale to vlastně nepotřebujeme, tady tu provincii, pohoda. Tak, Tyrus Smrtonož, jasný, to je tady ta neštovičná slatina. To dáme rychlý pohyb, tak to tady rychle zabereme, tak super. No a jo. Tyrus Smrtonož, to nevím přesně u které, jestli byl u Schumachera. Myslím, že byl u Schumachera tady ten agent. Dáme ho tam zpátky, tady je to ten agent. Jo. Tak, kdyby se povedlo, tak by Lothern mohl zaútočit na ten trolý fjord. A všiml jsem si, že tady na mě Wulfric Poutník jde zaútočit s maloděrskýma šampionama. Což je teda zajímavé, protože já tady nemám ani hrad tady v té pevnosti zatracených. Což je velice blbé. No, co budu dělat? Já se asi stáhnu do Shagratu, ne? Tam mám aspoň základní nějaké, ne hradby, ale něco takového dalšího.
Show me the accused. Seek out the heretics. Tady můžeme ještě přesunout agenta. Chci podívat tady do té pekelné jámy. Tady můžeme poškodit hradby za nějaký malý peníz. A jasné, tady jsme to vlastně si vzali, takže tady můžeme dát toto. Úspěšíšek, no jo. Ještě aby nebyl, kámo, s takovou armádou, co my tady máme všechno. Tak to bychom tady mohli úplně všechno dělat. Pojďme se podívat tady, co vy tady máte. Schwarzhafen, kámo, mají orci, tož to jsem nepochopil. To jako mi hlava nebere. Tady Vargulf, ty vole, to je takový no, to už jsem chtěl nadávat. Je to prostě, ano, skur. Přesně to je ono. Tak, tady Krugenheim, tady by to chtělo pravděpodobně nechat možná tuto armádu, ale ta je moc dobrá na to. Chce nějakou armádu, která dobrá není, tato má 8000, 10000, 9000, no možná tady ještě uděláme armádu, tady v tom Talabheimu, aby to tam ustálo, protože tady je minus 6, my tady ani nedaníme tu provincii, jo. Tak možná proto máme tak nízký příjem. Některé provincie ani nedaníme, aby jsme to vůbec jako tak nějak dali, no. Tak jo, tady to příští tak obsadíme, to je pohoda. Tuto armádu jsem chtěl přesunout k tobě. Takže ty pojď tady. Vy pojďte tady kluci k sobě. Tak, šup, sprintuj, kam až ti to dojde sem, jo. Dobře. To by šlo. Tak, pojď sem. Tak, 21, jo. Co tady máš nejhoršího? Tyhle ty týpky, pohoda. Tak, a ty to teda dáme pryč. Tisíce peněz příjem, to je perfektní. Tak, tady můžeme postavit ještě přístavníka. Děláme se, jo, jasný, agent tady má level. Dobrý, to ti dáme, pohoda. Tak, dobrý, tak teďka nás čeká vyřešit tady tuhle tu situaci. Tady je vlastně Wulfric Poutník a má tady plnou armádu šampionů. Maloděrských vozů a tady těch dalších lidí, no. My se buď stáhneme do knížecího paláce, to bychom asi mohli udělat, nebo musíme to udělat. Musíme to udělat, protože tady tu provincii neudržíme ani za nic. Takže tam stáhneme, tam to doplníme, doplna. A potom bychom se mu mohli, s ním utkat, no. Uvidíme, jak to půjde. Máme tady přece jenom toho čaroděje Jasu na 30 a máme tady Petra Sutenhofa, který to bude prostě odstřelovat jak Legolas, takže to by mělo fungovat. Ano, přesně tak. Tak, Kemry nemá proti čemu útočit, jo. Tak, dej teda tady, běž na tu Arkanovou černou věž, já ti tady rozkazuju ti tady. Útoč na Arkanovou černou věž. Tak, to by šlo, paráda. No a jo, to je asi všechno, že jo, co my tady máme, takže pojďme asi na další tah. Jo, tady jsem okruh ničení jsem si chtěl zabrat. A oni to nestihnou, kámo, my to stihneme možná rychlejc, ne? Okay. Nestihneme to ani náhodou rychlejc. Kámo, oni, prostě to je jak supy. No má je tady, je to fakt jak supy. Oni musí mět všechno, i když to prostě nemusí mět. No, nevadí. OK. Co teďka dál? Tady. Jo, toto máme. Kámo, no jak už je to hrozně velké, já se bojím hrozně, že na něco zapomenu. Teď se mi líbí, že jsem zabral tu Sartózu a tady všechny tady ty věci, já už jsem se tady potom znova neukázal, jako jo. To je mazec. Dobrý. My asi pojďme na další tak, uvidíme, co se bude dít. Přibyde nám 5000, takže pohoda, pojďme dál. No super, tak nám uběhl. Konfederovali si zelenokožci a rudé tesáky, velice pěkné. Kritický neúspěch, tady jeden agent nám se tady snažil zaútočit na něco. Připraven Moersher, kámo, dívej se, vyvinuli jsme novou technologii. A pro parní tanky. To je pěkné. Spojenci vytáhli proti sídlu Lotern, to je super. Kemry vytáhli, jasně. Tak jo, tak pevnost Jakova. Jsou tady myši, nejsou tu myši, co? Jsou tady myši, paráda. Ničíme jich teda. Obsadíme si pevnost Jakova. Tak a mě by zajímalo, kolik má klan Mouldr. Provincií 6, jo, ty kráso, pěkně jedeš. Tak, tady si zajdeme do Volksgradu. Jdeš tam, šup. Tady jsou, ježišmarja, takže ve Volksgradu nikdo není, jo, tak si tam dáme hádanku. Dobrý, nic, neklaplo to.
A tady ti dáme blokovat armádu, tak, super. Tak, tady s tím agentem půjdeme sem. Vidíme, že bestie se přesunuli k pekelné jámě, jo, zvláštní. Zvláštní, co oni tady dělají, kluci jedni. Dobře tedy. Tak, tebe přesuneme, asi bych to viděl sem někde, tak, 25%. Nemohlo být ti. No a tady v tom Talabheimu já tady asi budu muset nechat... A tady asi něco budu muset nechat. A ty tanky bychom mohli dát k tobě, co? To už, kámo, bude dobrá. Jako Baltazar, kámo, tady jako jediný nemá žádné střelectvo jako na dálku, no. To je blbý. To bychom možná mohli dát místo dvou střelců z pušek, nebo je vyměnit úplně za ty tanky. Hinský Luminark a jedny ještě velké meče, no. Asi to uděláme. Asi to tak uděláme. Vyměníme vás. A s Baltazarem půjdeme na sever. A s tím zbytkem půjdeme ještě jinam. Tak jo, dáme tyto střelce, dáme pryč. Máme tady přece jenom ty lovce speciální. Takže to by mělo být v pohodě. Takhle, tak bych to viděl. Co mi na to? Kaš? Tak, toto je perfektní. No a toto je úplně super. Dobrý, takže tady... Tady pojďme teda. Zhongsheng. Mě by zajímalo, kámo, kde oni mají ty provincie. Oni to musí mít tady v těch horách, jo. Je ten Karakungor, nebo jak to tady je. To tam 100% něco musí být. Tomu nevěřím, že tam nic není. Oni to musí mít ty hory. Tak, tady si dáme, co? Tady si dáme Mr. Shermy, síla zbraně, to určitě chceme. Ukáž, když se podívám, to neuvidím tady, Karakungor. To je blbý, to je blbý. Tady máme zase, kámo, levelu, no to je šílený úplně, jak to tady jede. Pojď, třeba, co? Mečem uštítem, jasný. Tak. Sigma. Tady bychom mohli dát trošičku přepadovku s Markusínem. Já je přesunu sem. Tady, takhle. Marcus Wolfhart. A oni by to nemuseli čekat, protože Markus má 100% přepadení. The trap is set. Kaš, tady 100%, pravděpodobnou úspěchu přepadení 100%. Perfektní. Tak, super. Dobré, kámo, teďka jsem tady kopl do stolu. Všechno to tady se zavrtělo. No a tady s tím Rudym... Bych to viděl, že kde můžeme přejít, jasně tady, ale tady je upíří území, takže tady to bude docela umírat. Hm, to je na prd, no. Ale nic, dáme triple time tady s Rudym. Přejdeme to na to jejich území. Tady teda taky budou umírat, zajdeme sem, stanem, aby ty myši na mě zaútočit neměli, uvidíme. Jestli to tak bude nebo nebude. Tak, teďka co chci určitě udělat, je to, že tady tu armádu chci blokovat, jo. Neúspěch. Tak to je blbý. Oni mi teďka nesmí a zmizet, jo. To jako se nesmí stát. Tak, tady je plná armáda ještě nějakého Gundera. My tady... Tady na to zaatakujeme. A zničíme to. Srovnáme to se zemí. Tak je dobře. Bombaštické, jistý a přesný. Mhm. Tak a teďka půjdeme zpátky do ničitelova výběžku. Každopádně jde tady Bretonie, jo? Bretonie s dvouma armádama. Tak tady mají vlastně... nějaké Esme a Mingstead. Zajímavé jméno. A Lothern už se nám tady vylodil, no tak to je perfektní. Tak, máte tady u sebe nějakého agenta? Nemáte. Zajímavé. Tak, ten týpek tady přešel dál. Wulfric Poutník. Oni asi půjdou tady na tady tyto. Zamrzlé město by neměl dobít. Otázka je, jestli ho dobije. No, tak snad ne. Snad ne. Tak, tady si dáme normální postaveníčko. Tak je dobře. Tak, Oleg Strudenbaker, tak to dáme tady. Toto mangrovníkového břeží. Tak, super. No, tady si to můžeme upgradenout, dívej se, alchemistická dílna. Ať to tady jest. Tak, a tebe dáme sem. A s tebou tady zabereme neštovičnou slatinu, šup tam.
Zaber to, tisícovka. Achievement dokončen, říše dokonalosti. A achievement odemčen, staré dobré časy jsme dostali, no tak to je perfektní. Krátká kampaň, vítězství, no tak to je super. Ve světě chaos v době hrdinů a věku války se ti podařilo překonat všechny výzvy, které ti osud připravil a zničil všechny nepřátele, kteří tě chtěli porazit. Nacházíme se ve zvláštním a významném nebezpečném světě, rozpolceným válkami, krveprolitím a masakry. Ve světě, kde zachovat si zdravý rozum pod tíhou varpových sil chaosu je úkol v skutku nadlidský a kde již podlehlo nejedno mocné impérium. No jo, to je mazec. Kde jsem skončil, jo. K tomuto tvému se podařilo i přes veškerou nepřízeň osudu zvítězit a dosáhnout triumf navzdory všemu. A my samozřejmě budeme pokračovat k záznamům. No a máme to zvítězené. Já nevím, vítězství v dlouhé kampani, takže jsme to splnili, paráda. No tak to mi ani neříkej, kámo. Vlastněné oblasti 118, lidičky. Tady je vidět, jak jsme to tady pomaličku zabírali. To je hrozné, kámo, dívej se, my jsme tady jeli dolů. Já jsem se díval na jinačí lidi, co to točí, vlastně tady toho Markuse. A viděl jsem, že oni pro mě někteří jeli tady navrch, jo. Tady na ten Hexoatl a tak. Jo, a vidíte, že my tady prostě jeli jsme s ten spodek, zabrali jsme si tady ten spodek, tady vlastně se začala rozšiřovat ten, to si pamatuju, ten Nakai poutník. Jo, obsadil si tady dvě provincie, kámo, to byl ten začátek, no to bylo úplně tragické. Takže tak, no a tady už upíři pobřeží, tady už jsme proti ním, kámo, bojovali ve 23. tahu. To jako je mazet, ukáže to posunu trošku rychlejc. Tady jsme začali na Tlangstan, kámo, tam útočit, tady na ty zbytky a toto. Kámo, tady se začalo rozbíjet ty strážci Xety, kámo, jestli si pamatujete, no to bylo jako veliký mazec, tady ti červení, nevím, co to tady je, teďka vlevo. To bude asi... Jak se tomu říká? Nemůžu teďka vzpomenout, něco Soteka, Kult Soteka nebo něco takového, kámo, se tady pořád snažili to tak nějak zabrat, jo, a prostě pořád se jim to nedařilo. Tady byli ještě dokonce ti temní elfové, kteří taky tady dlouho nebyli. My jsme tady sjeli pěkně dolů, tu pravou stranu jsme si celou zabrali, levou samozřejmě taky. Tady nahoře byl ten Hexoatl, jo, to byl 58. tak, pojďme se přesunout kousek dál. Tady ve stém tahu jsme si jeli prostě biznis tady navrch, jo, vidíte, jak teďka v tom stém, nebo respektive od 90. nebo od, tady, dejme tomu 80. tahu, dívejte se, jo, já pojedu po stý tah, kolik jsme si tady toho vlastně zabrali, jo, my jsme hrozně moc expandovali tady navrch. A to byla taky trošičku chyba, protože já jsem ty provincie potom nevylepšoval tak, jak by se měl, no, ale jako nějak jsme to dali, no, každopádně, pojďme si třeba na tak 120, jo. Tady jsme třeba už měli obsazené fakt jako všechno, co se toho týká, tady máme vlastně Sotekovi trpaslíci nebo tak něco, nevím, teďka nemůžu si vzpomenout, jak se přesně jmenujou. No a tady už jsme začali vlastně, tady už jsem říkal, jak je to v prdeli, že útočíme proti Nagarondu, jo, samotnému, takže jako tak, to byl 126. tady jsme už to rozdávali, tady jsme bojovali vlastně proti těm, jak se tomu nadává, proti těm pouštním královstvím, jo, to bylo taky docela mazec, jo, protože oni tam měli vždycky ty krále a to bylo mega husté. Největšího konkurenta, co bych tady asi vyhodnotil, tak samozřejmě chaos, jo, ale krom něho, tak asi to pouštní království, to mě hodně štvalo. No a přemýšlím, upíři to bylo úplně suché. Samozřejmě nejvíc, co mě asi štvalo potom, tak tady na severu, samozřejmě taky zase chaos, ta Norska, co je tady, vlastně ten ostrov. To mě taky docela štvalo. No a jinak, jo, tady se to docela dalo, tady vlastně v této části, tady na tom cípu vlastně, kde jsme zabírali tu Sartózu a tady vlastně toto, tak tam to bylo taky docela špatné, ale nakonec jsme to nějak získali, tady vlastně teďka za chvílu, já nevím, v kolikátem to bylo tahu, jsme tady někde, jo, tady jsme to,
ve 140. Jo, ve 140. tahu, tak jsme si vlastně tady zabrali říši, jo, takže tady uvidíte teďka boom, kámo, 142 a získali jsme tady kopu vlastně tady těch provincií, navíc to byl hodně dobrý tah, tady vidíte jenom přirozené ztráty, jo. hodně velký mazec. Každopádně tady, jak už jsme postupem času jeli, tak prostě se to rozpínalo, jo, a mega mazec. Nakonec jsme teda skončili na kolikátém tahu? 177, velice pěkné. Pojďme se podívat na nějaké statistiky ještě, než to ukončíme. Aktuální počet obsazených sídel je 118. To je velice pěkné. Počet dobitých sídel 107. Zbytek jsme kámo, 11 sídel jenom obsadili, jakože si kolonizovali. Tak to je docela jako blbý, ne? Počet držených provincií, což je vlastně provincie, jsou vlastně 3 města v jedné, to je, nebo dvě a víc. Takže tak. Počet postavených budov, kámo, my nám zbývali 3 budovy do 500 postavených těch, no, tak to je mazec. Počet vynalezených technologií 40, mě by zajímalo, kolik jich tam bylo celkově, jestli 45 asi. A nebo tak nějak splněné mise 34, celkový počet držených surovin 45. Unikátních surovin 16, nevím, kolik je celkově ve hře, když tak mi to napište do komentářů. Ale jako, toto je mazec. Počet objevených frakcí 127. Kámo, velice pěkné. Zničených frakcí, kámo, my jsme měli za následek prostě půlku frakcí jsme tady zničili my. Půlku tady se 130 objevených, myslím si, že jsme objevili teda asi všechny. Možná jenom jednu nebo dvě, ty strážce Ksety, to bylo tam naposled, nevím, jestli jsme je objevili, ale měli jsme je tam v diplomacii, takže asi jo. Každopádně 127 frakcí a my jsme skoro polovinu jsme vyzabíjeli, jo. A to nebyly žádné malé frakce, Nagarond, jo. Potom tam ty pouštní království, Hexoatl, to je hlavní frakce vlastně ještěrů, jo. Kámo, tak to je ústý. Vyhlášené války 67, no trošku jsem byl agresivní, jo. To já jsem vždycky. Největší počet válek jsme měli 8, kámo. Za jeden tah 8 lidí, s kterými jsme byli ve válce. Aktuální spojenci 7, největší počet spojenců 7, obchodní dohody 7, no tak to je mazec. Pojďme se podívat na nějaké ty číslička, co se týče příjmu, že jo. Získali jsme za celou tady dlouhou kampaň za nějakých 180 tahů, tak jsme získali 7 371 103 peněz. Kámo, to je absurdně moc. Tak to je absurdně moc. Aktuální příjmy 118 tisíc. Samozřejmě měli jsme velké výdaje, co se týče armády, jo, 16 nebo 17 armád, co jsme tam měli, tak jako nic moc. Tak jo, tady máme co, nájezdy, kámo, já jsem vůbec nenájezdničil. Já tady tohle tlačítko nepoužívám, protože prostě, nevím, nepotřebuju to. Splenění a vykrádání 10 tisíc jsme získali, což je docela zajímavé. Plenění vlastně, tak to je, že jo, toto. To je vlastně, že vyplníte sídlo, nebudete ho obsazovat, ale vyplníte ho. Máme jenom 10 tisíc. Z obchodu, kámo, jsme vydělali skoro 1,5 milionu. To je čtvrtina celkových našich příjmů, jo. To je hustý a příjmy z daní, kámo, 4 858 000. No tak to je randál, kámo, tohle to. Výdaje jsou 7, ježišmarja, no na to se nechci radši ani dívat. Budeme se podívat na nějaké tady číslíčka armády. Dívej se, celkový počet vytvořených armád 30, aktuální počet armád 16, nejvyšší počet souběžných armád 20, to byly samozřejmě asi nějaké menší armády, které prostě jsem nějak držel u sebe, protože tam jsme měli úplně všude všechno. No, najatý počet šlechticů 22, ty kráso, tak to je velký mazec. To jsme jich najmuli docela hodně. Počet zabitých šlechticů jsme zabili 181, kámo. 181 šlechticů, víte co to je, ty vole? To je jako... Počet zraněných šlechticů 25, jo, to byli asi nějací nesmrtelní, kteří, nebo respektive ti hlavní hrdinové, ti legendární, kteří nejdou zabít. Na těch jednotek 371, Počet zničených jednotek, dobře, tak jako máme čísla, jako myslím si, že tady toto jsou docela dobré čísla. Ztracené jednotky 439. Dobře. To se dá. Tak pojďme, bitvičky. Celkový počet bojovaných bitev 251, ty kráso. Počet osobně vybojovaných bitev 130, automatické rozhodnutí bitvy 121. Jo, jako souhlasím s tím. Pozemní bitvy
to je 76, přepadové bitvy 7, moc jsem toho Markuse jako na to přepadení nevyužíval, protože to nebylo potřeba, obléhací bitvy taky, hodně jsme se přesouvali jenom v těch sídlech, nebojoval jsem moc, jakože v terénu. Počet bitev o menší sídlo 87, bitvy v podzemních chodbách 1, kámo, to ani nevím, že jenom jedna tam byla. Zajímavé, počet vítězství, celkový počet vítězství je 220. V podzemních bitvách, jasně, tady tohle to jsou to, ztráty, celkový počet porážek 31. Jo, jako 220 ku 31, docela dobrý status si myslím, jako jo, můžete mi to zhodnotit do komentářů, jestli jste se dostali až sem, jo. Každopádně docela mazec, tady máme následky. Počet obsazených sídel 84, udělení milosti zajatcům, kámo, my jsme 2194 jednotkám jsme udělili milost, kámo, a popravení za, dobře, nic, jedeme dál. Hrdinové, nátý hrdinové 26, zraněných hrdinů jsme měli 7. To je docela mazec. Akce hrdinů, což jsou vlastně agenti, že jo? Tak to jsou vlastně tady 172krát jsme využili agenta nějakého, ať už jde prostě od toho lovce nebo nějaké tady ty další, tak úspěšné 120, neúspěšných 52, zavražděných hrdinů 29. Dámy a pánové, já si myslím, že je to úplně perfektní, že takhle tak rychle jsem si nebo rychle, máme tady, nevím teďka přesně kolikátý díl, ale už nám to docela tady uteklo, no a já teďka vůbec nevím, co budu točit. Já mám takové malinké překvapení, co budu točit, ale to samozřejmě, to ještě musíme, nesmíme to uspěchat, musí to být perfektní, jo, takže pohoda. Každopádně, budu určitě rád, když mi dáte na tady tuhle epizodu palec, samozřejmě můžete napsat po případě mi sdělit, co byste chtěli, abych dál natáčel, jestli vás napadá nějaká inspirace, já to zvážím a samozřejmě musí to projít přes emisní kontrolu, no a já samozřejmě buď se rozhodnu to natáčet nebo ne, že jo, každopádně když tak vám tam odpíšu, jo. Nebo tak, jako chtěl bych hrozně dotočit staré série, co máme tady roztočené, ale ono se na ty lidi tady všechny dokopy, tak je to docela jako takové složité. Takže možná bych to viděl spíš na nějakou single player sérii, takže tak, no a jo. Dámy a pánové, děkuju vám moc za sledování, doufám, že jste si to užili stejně jako já tady tuhle tu hru, vlastně dlouhé vítězství za Markuse. No a očekávám, že jakmile vyjde nějaký nový Total War, třeba ten Total War 3, nebo co to má teďka vyjít, ani nevím. Ne teďka, ale někdy příští, možná až další ten rok. Tak tam má co si takového vyjít, tak doufám, že určitě se budete koukat, protože já to určitě budu natáčet, jo, protože já jsem do tady tohoto úplnej maniak. Takže tak, děkuju vám moc, mějte se, čau, ahoj.